sedíte u dalšího vrát. Dneska je tady další díl John Shapes and Beats. Jdeme rovnou na příběh. Minule jsme skončili při stavění nějaké té lodičky, doufujeme, že se to sejvlo. A ano, sejvlo se to, mám pocit. A ano, máme tady část lodičky. Tak co tady máme teďka? Sevcon a Cascade. Tak co si dáme první? Možná Sakon. Dobře, tak co to bude, co to bude? Dneska hraju já za modrého hnusáka, no to samozřejmě nevadí, tak už nejsi hnusák. A? Okej. Okay. Hudbička zatím moc dobrá, okej. Zatím to nevypadá těžce, ale tady bude nějaký ten drop. Tady určitě bude nějaký epický drop a začne to být těžké. Dobře, to už začíná být celkem nudné, aha. A už to tady vidím, už to tady začíná vidět. Okej, už se to tady začíná hýbat, už to začíná být těžší. Dobře, ale zatím pořád nic těžkého, Dobře, už tady máme první checkpoint. Já se cítím špatně, že jo, za to, že ho beru, protože tohle to je pořád jednoduché. Aha, tady už to začíná být těžký. Dobře, ale pořád nic těžkého, vážně jsem čekal něco těžšího, to je trošku smutné, jo, já jsem zapomněl, že máme 3 životy. Aha, ale pořád jsem zklamaný, že to není aspoň jemně těžší. A že to, že teďka umírám. Okej, bože. Okej, nepřibližuj se ke mně. Ne. Proč mám pocit, že se to přibližuje ke mně? Dobře. Co teďka? Aha, tady začíná být ta těžší část, už to začínám chápat. Dobře, tady začíná být ta těžší část, tady je ta těžká část. Pozor, tady je nějaký Saturn, bože, okej, ale pořád nic extra těžkého až na tenhle ten prsten, co tady je, aha, tady by se mi hodil nějaký checkpoint. No tak, už prosím, nějaká odpočinková část. Dobře, tady je to jednoduché, máme poslední život, se mně zdá. Tady už nejde nic pokazit, na tomhle nejde nic pokazit, kamikáci, soustřeď se. To se mají překvapit, že jsem to dal tak rychle. Dobře, a dámy a pánové, to je konec. Okej, to bylo epické, tak pojďme rychle na to. Dobře, druhá část lidí je postavená. A teďka pojďme na poslední, Cascáda. Tak co? Dobře. A to je zajímavé, hezké, tady nám tady prší kostičky, dobře, máme tady jakési čárečky, bože, proč už jsem narazil teďka, proč tady máme 4 checkpointy, jestli to bude nějaký těžký level, okej, zatím to tak těžce nevypadá, ale tady bude určitě ten drop, už se těším, aha, dobře, ale pořád to není nic těžkého, jsem trošku zklamán. Nepřibližuje se to ke mně, že ne? Nepřibližuje, okej. Ale tak teďka jsem vážně zklamán. Co to je tohleto za level? Sice ano, umírám, ale tady už je další checkpoint, bože. Okej, ale tady bude ten drop. Už to cítím v kostech. Okej, pořád nic těžkého, ale no tak. Tenhle level dáme na první pokus, už to vidím. Dobře. Ale no tak, už tady cítím ten drop. Co tady ten checkpoint? Už to vidím, ten drop, tak co to bude? Ne, wow, okej, to bylo šílené, to začíná být, už to začínám cítit tu šílenost, bože, okej, dobře, pořád nic těžkého,
Aha, a tady už začíná být trošku šílené, už to začínám chápat. A už máme poslední život, teďka už to nesmíme prohrát, jsem kousek od konce. Ale tady je ta nejtěžší část. Štěstí, že je tady checkpoint, oh bože. Okej. Okej. A pořád to není nic těžkého. Vážně jsem zklamán z tohohle levelu. To není těžší. No a už jsme u konce. Už jsme u konce. Wow. Tak tohle byl nejjednodušší level, co jsme tady zatím měli dělat Shapes and Beats. A i ty tutoriály byly těžší, bože. Okej. Okay. Jsem tedy zklamán. You can deactivate casual mode in the options. Kde je casual mode? Aha, tak to asi nemáme zapnutý. Už jsem se lekl. Dobře, a teďka pojďme si postavit epickou lodičku. Ačko, okej. Okay. O můj bože, to je epická lodička, vydáme se na epické dobrodružství, objevíme Ameriku. Dobře, pojďme na to. Wow, okej, okay. Začíná tady být vysoce neepický déšť, počkej, kam můžeme jít. Aha, tak doprava ne, doleva. Potkáme tady, aha, my tady můžeme skákat. Ne, bože, já tady umřu. Já už to vidím, jak já to dofejlím. A my nemůžeme umřít, tak to je jednoduché. Dobře. Musíme si dát pozor na tyto vysoce nebezpečné stromečky. A tak vážně nemůžu umřít. Bože, tak tohle to je tak noobské, ale tady to je fojlím. Dobře, jak můžu být tak špatný? A proč se ta lodička neničí? Dobře, tady bude určitě další boss. O ne, vykřičník. Je to můj modrý kamarád? Nebo ne? Aha, to bude sopka. A je zpátky tady zdrogovaný opilý boss. A co to je? Ano, já jsem viděl, že to bude volkáno nějaké. Dobře, rychle, musíme zachránit svět, dámy a pánové. No tak běž do té jeskyně. No tak, dobře, tak pozor, musíme ho zastavit. Barakuda. Okej, mám pocit, že tohle bude další boss fight, že ano. A ano, je to boss fight, nemáme žádné checkpointy. Tak musíme si dát pozor, dámy a pánové, ale aspoň máme 6 životů. Mám pocit. Počkej, já si trošku stiším hudbu. O, teď je tady Iluminát, ale no tak. Iluminát, to už je starý, vím, to bylo tak možná ve 2015, že všichni říkali, že jsou Ilumináti. Okej, dobře. Iluminát nám zmizel. Tak co tady teďka? Tady teďka, ano, pořád celkem jednoduché. Okej, okay, to je pyramida, to je výživa správného stravování, pyramida. Dobře. Tak. Nic těžkého. Zatím vážně jednoduché. Když už staneme nahoře, tak jsme v pořádku. Pokud nás ten had tam nezabije. Dobře. Ale jsem zvědavý, kde je ten boss. Doufíme, že ten trojúhelník je vážně boss. A okej, okay, už jsme asi zpátky. Nevím, kolik mám teďka životu, já to absolutně nepoznám. Okej. Zatím nic těžkého. Už jdeme dokonce, hype, musíme zničit tohoto bose. Tohoto hnusáckého bose. Ale zase jsem trošku zklamaný, jsem čekal, že bude trošku větší. Možná tohle to není boss, tohle to je jen jeho takový parťák. Parťák ze zločinu. A zrovna před koncem. Tak jdeme zpátky na začátek. Já musím přestat tady na tom začátku ztrácet životy. To je největší problém. Ne, takhle před koncert, to si zase děláte srandu. Bože.
Dobře, zničili jsme toho bose. O ano, teďka se nesmíme hitnout těmito hnusáky. Schválně, jak dlouho vydržím. A vydržel jsem dlouho. Achievement odemčen. Snakes. It had to be snakes. Ano, byli to retardovaní hadí, nesnášel jsem je. OK, tak co teď? Ano, zničíme nějak tuto zeď, co tady je. A výborně. OK, pojďme, tam bude určitě final boss tam nahoře, jak jsme ho viděli. OK, aha, tady dolů. Dobře, co tady bude? O, dostáváme se do jeskyně, jo, to je strašidelné. OK, dobře, začínám se vysoce bát. Opatrně, pomalonku tam choď, nesmíme na sebe přilákat pozornost. Dobře. Dobře. Tak. Pojď, můj malý modrý hnusáčku. A, hubička. Dáme si na posilnění. OK. O ne, tady bude boss. Tady už to vidím, už to vidím. A je. Tady máme nějaký level. Dubwoofer substep. OK. Dobře, dáme si ještě jeden level. Dobře. A další 4 checkpointy, OK. To bude jednoduchý level, bože, zase budu zklamaný. No tak, dobře, dobře, pojď. Je to jednoduché. Jednoduché. No tak, začínám se tady naplňovat voda. O ne, co to tady z vrchu na nás čeká, nějaký trojúhelníčky. Bože, doufejme, že se nás to nebude snažit rozmáčknout, to je bylo špatné. Aha, dobře, ale pořád celkem jednoduché, je to opilé, nedokáže se to do mě trefit. Dobře, jdeme hype druhý checkpoint. O ne, tady bude extrémní hodnota basu. To snad ne. Dobře. OK, aha, už to začíná být trošku těžší. Nejsem zklamaný, jsem vytěšený. Aha, tak to bude jiný level, máme poslední život. Ne, už jsme byli skoro u dalšího checkpointu, proč tady musí být ty 3 retardované životy? Listener's discretion is advised. Zkusíme si dát takový profi bez smrti ran, to by mohlo být epické. Aha, tak ne. Tady mám dělat, bože, tam jít asi někam nahoru. Ale ne, máme poslední život. A je. Dobře, konečně, checkpoint. Teď už tu musíme dokázat do konce. No tak tady už není nic těžkého. OK, jednoduché, je to jednoduché. Nestresuj se, Gamigasi. OK. No tak jdeme už, hype, konec, já už se vážně začínám bát, že tady umřu. O ne. OK. Už je to teda trošku takové odpočinkové. Aha, tak to jsem zakřikl, asi poslední život nejspíš.
Okej. Okay. Fuh, konec. Okej. Okay. Nebylo to až takové těžké. Sice jsem párkrát umřel, ale tak. Přeci jenom. Tak co teďka? Co teďka? To je velká hubička. Okej. Okay. Co se bude dít s velkou hubičkou? Ona nám rožne. To je hezké, to je... Připomíná mi tomu lampu. Okej. Okay. Tady máme ještě spoustu věcí, co bychom mohli dělat. Okej, okay, ale já myslím, že už by to mohli nechat na další díl. Já doufám, že jste si užili dnešní ro. Uvidíme se u další videí. A čau. 31 seconds. Auto sequence start.